Jo. Tak uděláme teď jednu ještě jednu pod obraz. A pak uděláme je mírně doleva ta válka, takže ji posun. Tak pojďme znovu, ticho prosím. Už je moc. Májko padá doprava. Teď doprava. Tomu stalo. No, nepatrně do ní strč ještě. Já to riskuju. Ale padá, čo? Fakt jo. Žít s tou. Jo. Dýmol je asi taky OK. Skoro. Kamera. Zvuk jede. Balón 4 do 9. Kladně. Já. Moment. Ticho všude, prosím. Sem. Jaromíre. Honzo. Stop. Stop! Tak, vezmeme jednu dobrou teďka ještě. Já myslím, tu nejlepší. Kamera. Zvuk jede. Balón na 4 do 10. Set. Jaromíre. Honzo. Stop. Jaromíre. Honzo. To bylo. Tak jo, takže já budu říkat. Čili jsme zasnutí, Ondřej. Jaromíre, herci, Ondřej. Je to dlouhý jak týden. Lidi. Zezadu ten nápis. Dobrý. Jo, to jsem slyšela. Upravíme chlapku a pojedeme, jo? Takže jenom to zavřená, že jo? Že se nemusí to. Nebude. Ale dáme ji, že? Určitě. Jsme připraveni, může. Ticho prosím. Kamera. Po kladce. Set. Raz, dva. Stop. Stop! Stopujeme, změříme, ale... Raz, dva. Nikdo nedělá nic, než řeknu. Jako kamera, strh, zaťukat, otočit. A já vás jenom poprosím, jak zaťukáte, nedáte to ukazovátko dolů. Normálně zaťukáte a hned v tom pohybu, jako jsme to zkoušeli vedle. Zkusíme si ještě jednou. Takže Jaromíre, prosím. Jako kamera, vede strh, zaťukáme, otočíme, strh. Tak. Kamera. Zvuk jede. Balón 5 do 3. Set. A akce. Stop. 5 a po 4. Set. A akce. Stop. Kouzla s keramikou umí učník keramického oboru z Bechyně. Proto je zaměstnává Laufen.